Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTube a Facebookovém profilu u dnešních aktualit. Dobrý den. Europoslanci chtějí vlastní armádu Evropské unie, jednotnou zahraniční politiku a přijetí afgánských v uprchlíků. Hnutí SPD požaduje referendum o vystoupení z Evropské unie. Evropská unie chce po neúspěchu spojenecké mise v Afghánistánu vybudovat vlastní obrané síly a přestat být vojensky závislá na Spojených státech. Shodli se na to minulý týden poslanci Evropského parlamentu v usnesení, němž označili odchod ze země za kolektivní selhání západu. Státy Evropské unie zároveň oživili v reakci na vývoj v Afghánistánu letitou myšlenku na vybudování vlastních sil rychlé reakce a hovoří o posilování obrané spolupráce. Europoslanci minulý týden zároveň vyzvali k tomu, aby členské země upustili v zahraniční a bezpečnostní politice od jednomyslného rozhodování a přešli k většinovému. To hnutí SPD jednoznačně odmítá, jelikož Česká republika ztratí vliv na rozhodování o naší republice. Odmítáme jak myšlenku výstavby společné evropské armády, tak předávání dalších pravomocí do Bruselu. Požadujeme prosazení zákona o referendu, včetně referenda o vystoupení z Evropské unie a prosím vás o podporu ve volbách, protože ten zákon o referendu je skutečně klíčový proto, aby vy sami občané jste mohli rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. Pojďme k druhému tématu. Odmítáme faktickou legalizaci nelegální imigrace, kterou plánuje Evropská unie vytvořením vytvořením legálních cest pro imigraci. Slyšíte dobře, to je neuvěřitelné. Minulou středu pronesla předsedkyně Evropské komise Uršula von der Lejenová 70-minutový projev o stavu Evropské unie. V, projev, v projevu mimo jiné oznámila podporu tzv. Green Dealu EU, to je ten zelený úděl, a změnu přístupu k reformě azylového systému, kterou by po několika letech měla spustit Evropská komise. Von der Lejenová zároveň doufá, že se podaří získat podporu všech členských států pro zajištění propojení mezi azylem a návraty. Cituju. Budeme bojovat s pašeráky, posílíme vnější hranice, prohloubíme naše zahraniční partnerství a vytvoříme legální cesty pro migraci, řekla Urušila von der Lejenová. Legální cesty pro migraci do Evropské unie. Von der Lejenová jenom slibuje, ale ve skutečnosti zůstává pouze u těchto slibů, co se týče posílení ochrany vnější hranice a bojování s pašeráky. Schengen nefunguje a meziroční nárůst zadržených nelegálních imigrantů na našem území je podle zpráv policie o 236 Nárůst. Požadujeme nulovou toleranci nelegální migrace a odmítáme islamizaci České republiky. Nechceme ani legalizaci této migrace z afrických a islámských zemí, kterou tady plánuje Evropská unie. To nám ostatně předvedlo v praxi Andrej Babiš, který přijal, přijal před měsícem prvních 170 islámských afgánských migrantů do České republiky. No a pak začal říkat, že přeci je proti nelegální migraci, což nejsou tito Afgánci, protože česká vláda premiéra Babiše jim zlegalizovala pobyty. Takže to je přesně ta slovní říčka, která je mimořádně nebezpečná. Takže my za SPD od začátku konzistentně říkáme, že nechceme tady žádný africký a islámský migranty. Jo, a oni na to teďka jdou tím, ještě to znova zopakuji, že jim to zlegalizují ty pobyty, přijmou je legálně a pak říkají, že jsou taky proti nelegální migraci. Takže pozor, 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 nenechte se ošálit, je to velice nebezpečná záležitost a my proti tomu se jasně stavíme. Chceme ochranu našich hranic a zajištění bezpečnosti našich občanů odmítáme faktickou legalizaci nelegální migrace, kterou plánuje Evropská unie a už ji předvádí i premiér Andrej Babiš vytvořením legální cest pro migraci. A co se týče toho Green Dealu, toho zeleného údělu, velmi doporučuji, abyste se podívali na moje včerejší video s Ivanem Davidem, s naším europoslancem Ivanem Davidem. Je to včera... Jsem, je to včerejší video na mém facebookovém i youtubeovém profilu, kde velice srozumitelně a stručně Ivan David vysvětluje v rozhovoru se mnou, e, ten šílený projekt tohoto zeleného údělu, který zlikviduje českou ekonomiku a zlikviduje to i vaše peněženky, peněženky českých občanů. Protože kvůli tomu už se teďka zražuje ta elektrická energie a zdražují se teďka všechny, všechno zboží a roztáčí se ta inflační spirála. Takže je potřeba odmítnout ten Green Deal, ale to lze už pouze vystoupením z Evropské unie, ale opravdu se nedoplatíte jako opravdu nedoplatíme se na elektrické energii, takže doporučuji včerejší video s Ivanem Davidem. A pojďme k poslednímu tématu. Nový pakt USA, Británie a Austrálie, takzvaný AUKUS, a vyšachování Francie dokládá rozklad na to. Spojené státy rozjíždí závody ve zbrojení. Minulý týden byl oznámen vznik nového paktu USA, Británie a Austrálie, jenž zaručuje Austrálii možnost vlastnit ponorky na jaderný pohon. Austrálie zároveň oznámila, že odstoupí od smlouvy na výrobu podorek v hodnotě 866 miliardy korun, kterou uzavřela s francouzskou firmou Naval Group v roce 2016. V přepočtu na koruny jsem řekl tu částku. Místo toho Austrálie hodlá postavit nejméně 8 ponorek na jaderný pohon, což má umožnit právě nový bezpečnostní pakt AUKUS, Pakt od té doby čelí silné kritice, zejména ze strany Číny a Francie. Ozval se i Nový Zéland s tím, že ponorky ve vlastních vodách nestrpí. Tento nový pakt tvoří anglosaské země se stejnými tradicemi a moderními ozbrojenými silami. Podle SPD se jedná o zásadní krizi mezi státy NATO, tedy Francií a USA. Pakt Aukus současně ukazuje na klesající význam NATO. Jedná se o další akt ze strany USA, který vypovídá o jejich zahraniční politice, který vede k závodům ve zbrojení. Takže americké jaderné ponorky pro formálně nejadernou Austrálii a doslova nadiktované vrtulníky pro Českou republiku. To vše na úkor evropských zbrojařských firm, včetně těch našich. Z toho pro nás jasně vyplývá, že pro, jené, pro spojené státy existují pouze vlastní zájmy a žádní skuteční spojenci. Je potřeba budovat vlastní obrané schopnosti. Protože, u, protože na USA a NATO nelze spoléhat a situace se bude i s ohledem na chování Turecka dále zhoršovat. To je názor SPD a Česká armáda už by měla fakt skončit s těmi zahraničními misemi. SPD prosazuje, aby se koncepce České armády změnila na obranu českého území a obranu občanů České republiky. A znova dodávám, že například sousední Rakousko také není členem NATO a dokáže si bez problémů svoji obranu zajistit. Právě protože se soustředí na obranu vlastního území a vlastních občanů a nevykládá zbytečné síly a prostředky na nějaké mise tisíce kilometrů od Rakouska. Takže mějte se hezky, držte se, přeju hezký týden a těším se s vámi opět brzy na viděnou, ať se vám daří.